Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás znova ve hře Medieval Dynasty v další epizodě. Já se trošku omlouvám, ale přišel mi nějaký moribundus, takže ten hlas mám nějaký zastřený malinko, takže se omlouvám. A máme tady další leto, první den. Já jsem vlastně zimu a jaro jsem tak nějak netočil, protože to bylo de facto pořád stejné. A co teda dneska budeme dělat, já už jsem byl teda na polích v létě vždycky na začátku, pomáhám farmářům sklízet, takže už jsem tam sklidil nějakou pšenici, pomohl jsem jim zelnem, toho mám hodně. A když jsem to byl do skladu, tak jsem si všiml, že ty sklady mi trošku jako už přetékají, takže já jsem si uvědomil, že bych ještě měl postavit nějaké ty prodejní stánky, a nějaký ty zdroje prostě právě. Vidíte, že tady děti už mám tady přehršel. A nehledě na to, že mi myslím teďko odešli. Teď mi tady klesá nálada lidí, ale to bylo tím, že jsem měl na jaře, jsem měl nějakou událost, že byla svatba a všem to vylítlo o 30% nahoru, tak teď jim to zase padá, pochopitelně. Ale se podíváme na věk. Myslím, že teď mi odešlo asi 4 matky zase na mateřskou a přišla, a myslím, že přišly dvě, takže zase se musel zapláskat nějaké díry a postavil jsem nový dům a řekl jsem si, že přijmu asi dva diplomaty, takže já tady mám někde koně, budeme postavit jeden nebo dva stánky, možná asi dva, ještě mám, myslím, nějakou kapacitu, jo, ještě mám 15 budov, tak to ještě dobrý furt. Jinak vidíte, že mám 189 už lidí, no mi teď přibyly 4 děti, pracovníky mám pořád stejný, 111, zase mi nějaký přišli předtím, že jo, matky, a zase mi odešly, takže tak nějak se držím na těch 111. A postavíme teda nějaký prodejní stánky. Jinak byl jsem taky lovit v zimě, ale opravdu ty zvířata jsou teda zabugovaný. Některé zvířata se pohybují, některé stojí. Jo, je to takový někdy až otravný, takže doufáme, že s tím něco ty vývojáři udělají. Já jsem to přejel, že nevím kam jedu teď, jsem mluvil o zvířatech, tak jedu rovnou do lesa na lov. Takže tady bych mohl postavit minimálně dva stánky. Možná tři, uvidím. Nějak jsem si tady to místo nechal nějak malý, ale uvidíme. No, ty stánky nejsou veliký, takže uvidíme, až tak to někde ještě vymyslíme, někde jinde postavíme. Můžeme vlastně stále dál, když tak, že jo, zatím. Je to jenom grafika. Takže dáme si tadyhle služby, stánek a jasný. Já tam to tolik toho místa asi nechávat nemusím. Takže postavíme jeden a teď mi tady bude překážet ten kůň. Dobře, tak to postavíme. Teď je to výhodný v tom, že já jsem si to zatím nechal, to bouchnutí, tady bych to asi... A já nemám ale látku. Tak doufám, že budu mít nějaké látky. Já jsem ji asi dost zpracoval, že jsem zase ty domy... Jo, ještě jsem také měl asi 200, přes 200 vápence, takže jsem zase nahodil nějaký domy a dělal jsem tam nějaký výzdoby. Nevím, jestli tam i nějaký látky jsem spotřeboval, ale jo, máme látek, jej, dobrý, super. Kam no, jako vidíte, že, a to jsem teďko byl uprodat nějaký kameny, nějaký klády, těch jsem měl asi 400, nebo já nevím, 500 klád jsem tady měl, asi 800, no já to nevím, 700 kamene, spoustu dřeva, takže měl jsem to už nedle, tak kolem tisíců, kolem 10 000 měl váhu. Mám jenom 12, jo, takže a už bych nechtěl jako asi sklad žádný stavět, protože no, budu potřebovat právě produkční budovy ještě, až se mi budou, mám, myslím si, že mám nějakých ještě 12 nebo 13 matek, ale uvidíme, nebudeme si s tím dělat hlavu. Já potřebuji teď prodávat a já byl jsem tady vedle v denici, tady jsem byl, myslím, tady v gostovnici materiálem uprodával jsem, ale jako moc jsem toho neprodal a obchodníky jsem prostě všecky připravil o peníze, takže jsem je prostě vydřel a
Já říkám, že mi tady ten kůň bude překážet, že ono, jasný. Nemůžu couvnout. Tady to stavění je tady takový trošičku nešťastný. Dá se mi poněkud nešťastné tady ten způsob, protože nevím, no, prostě je to takový, no, mělo by to být z nějakého horního pohledu, bylo by to asi snažší, to bychom asi chtěli moc. Každá hra má něco plus, něco minus. Takže tady takhle ustavíme druhý. To nemám kladivo. Tak. Takže buchneme to, tady ty stánky celkem. Nepotřebuju ani mít nějaký rychlý bouchání, ale já jsem si to nechal. Tak, no a objedeme teda tady nějaké vesnice, zkusíme nějaké diplomaty. Se podívám, myslím si, že mám jeden dům, já už bych těch domů taky nechtěl dělat víc moc. Jo, mám jeden tady dům, takže jedno chlapa, jednu ženskou bych mohl přijmout. Vidíte, že už mám celkem plný ty domy. Takže už jako těch dětí naštěstí se moc rodit nebude, uvidím, jestli budu nějak to nějak předělávat, jestli postavím nějaký větší domy, uvidíme zatím, jo, zatím mám ještě dost jako těch lidí na mateřský, takže těch ženských, takže myslím si, že to ještě není až tak akutní, taky bychom měli dostavit tady vlastně tu palisádu trošičku ještě. Já jsem tady, vlastně tady, měli jsme to, ty brány, ještě jsem tady udělal tu horní bránu a tady ten kousek, s tou jsem se, jo, s tou bránou zase, nebo já nevím, jestli jsem to dělal minule ještě, ale jo, ta docela šla dobře, myslím, tady ta druhá, potom to už jsem se to naučil malinko. Tak, podíváme se tadyhle, co tu máme za slečny. No, to je zrovna diplomatka i farbářka, ty by si mě hodila. Kolik tě bude? 18, mladoučka, no to je dobře, takže pojď. A hned tě dáme někam do stánku. Takže naše oblíbená činnost zase, že jo. Takže ty jsi tady, takže máme asi jenom jeden dům prázdnej. A hned tě teda šupneme někam do toho stánku jednoho a dáme tam nějaké zdroje. Takže tady máme stánek. Do stánku. A hned ho teda dáme tam zdroje, to znamená suroviny. Jo, tak je trošičku nešťastný je tady to překládání, že tam je to zdroje, tady to jsou suroviny, jo, a tam jsou, myslím, potraviny, tady je jídlo, ale tak jako nechá se to, že jo. Tak vidíte, že tady toho mám jako bago, třeba jo, železných ingotů mám spousta, je to škoda, že jo, a poměrně jsou drahý, takže tam budu muset prodat. Jako tady ty zatím ty základní suroviny zatím nebudu prodávat. Jo, peří ho mám taky teda, no, tak jako bych mohl aspoň taky pět, no, vlnu určitě nebudu, prkno zatím větve nebudu, palejové dříví to asi ne. Jako těch zrn to bych mohl mít i další dva stánky jenom na zrna, jo, ale to zatím, ty jsou lehký, jo, ty mě až tak netrápí. Hnůj, no, toho mám taky poměrně hodně. Takže nějakých 10 bodů tě tam dám. Musím počítat s tím, že ona jak se bude expit, jo, tak to potom poleze nahoru, jo. Takže musím opatrně, tak já tady asi dám míň, abych potom na to zapomenu. No jo, asi ne, omítku určitě ne, vápenec určitě ne, už mám zase 240, to je super. Mouku, no, to nechám zatím, tuto určitě ne. Pšenici taky ne, dřevěný pohár, toto si nechám, chvel si nechám. Nějaké mísy, určitě, no, to lahví mám plno. Takže dílna mi jede, lahvičky, že jo, no, to jako taky. No, hliněný asi ne, ty mám docela velkou spotřebu, no, vidíte, železný rudy, jo, a to jako, tam se nebudu bádat jako hodně procent, protože jako, jo, to je prostě, no, no a zase říkám, musím počítat s tím, že ono se to třikrát, jo, takže, no, 40, pokud tomu jsem to hlavně stavěl, jo, protože tu železná ruda je drahá. Já jsem si vzal nějakých 200 železných rudy a
To si nemáte, že to každému obchodníkovi dáte 40, 45 a je prázdný, jo. Takže to bych musel tady, bych chtěl prodat 400 železný rudy nebo 300, tak to bych tady musel oběct nějakých 6 obchodníků minimálně, ještě víc. Tak ty ingoty a tohle ty já nevím, to já vůbec nespracovávám, nevím, proč to vyrábím teda, no spíš na úkoly, jo. Takže tady to taky určitě, no a už jsem hotov, jo, takže... No a to jsem chtěl ještě uprodat tady ty, no já to budu muset někde ponížit. Já to takhle udělám, takhle, takhle, tak. Takže železný ingoty, ty asi sundám, to je zase škoda, no uvidíme. Peří sundám, hnůj sundám. Ty mísy, no. Ty tam nechám, takhle aspoň. Lahve nechám po 2%, tadyhle to taky sundám drobet. Cínový ingot dám 5. A jdeme teda na ty vázy s kytičkama, to jako je docela taky dobrý artikl, jo, že to taky není až tak prostě levná zážitost, takže to takhle prodáme. Tak, 0,2, no, to je jako když prdne, kde dáme víc. Já jich zase tolik nedělám, jo, takže to nechci přehánět. No a to je asi všecko, takže jsem zbytečně ponížil moc. No, takže tady určitě přidáme. Peří ne. Jenuj. To je surovina, jo, to je zase moc, no, ale. Aspoň 5%. Lahve necháme. No, tak to přidáme tady do té železné rudy. Tak, dobrý. Takže to máme toto. Takže a jak já to značím? Z, takže uděláme tady, uděláme, píšeme Z3, stánek třetí, jako zdroje. No, vidíme. Tak no a pojedeme se podívat, jestli, teď bych potřeboval chlapa diplomata, že jo, no. To je docela prča, no aspoň se projedeme trošku. Máme to tadyhle přes vodu hned vedle. Pojedeme na koni, protože, že jo, je to takový záživnější, tom koni. A mě musím dát bacha, aby mi nedošli. Jinak potkal jsem v zimě jedny piráty, ale taky byli nějaký zabugovaný, jo. Prostě stáli tam a neútočili na mě, jo. Sice střílel ten jeden. Tady je teda nějaká jenom dáma, tak to já nechci, tak jedeme dál. Tady už to znám, už si to nemusím značit. Vidíme, jestli nepotkáme nějaký zvířata nebo piráty. Tady bychom mohli zkusit, tady byly někde ty zubří, jestli se nepletu. Ty už tady jsou prasata, kde já jsem. Tadyhle. Tady ne, jsou. Zkusíme na ně najet, jestli se ještě pořád budou takhle zabugovaný, jako byly. Tady je nějaký. A to je prázdný, ne? Jo. Nehledě na to, jo, mám jenom 2% kuše už, no, ale já mám, myslím, v inventáři jinou, no, by se to mělo. To jsou zase nějaký, no, hejbat se hejbojí, no. A, už běží. Tak to jsem to měl akorát. Že pačičkama nahoru, no. Tak teďko běžel teda. Říkám, jak, prostě jak kdy, jo. Někdy, některý ty zvířata prostě fungujou. Já si asi nechám radši odstup. On udělá kličku. O, to neměl. Naštěstí to nabíjí rychle. Já jsem měl v rezervě, že na osmičce mám tu. Takže teďko to funguje, no. A to jsem chtěl povědět, za ty zubry jako jsou, se mi platí, protože myslím si, že za ně je poměrně hodně bodů. Co tady máme pěkného?
Láhev medoviny, to si vemu. No, no, pivo. Tady bývá něco, taky láhev piva. Se vyplatí, tady je nějaký vak. Nějaký šípy, tady nějaká sekira bronzová na úkoly. Zohlivé dříví brát nebudu, toho mám, že nevím co s ním, jako jo. Sušené maso. Dobře. Takže ne, no, to jsem musel asi brát. Není tady nějaký luk někde? I skládaný, ten by se mi hodil na úkoly. Vypadá to, že ne. Alebo jsem prostě jenom slepej. No, občas to bývá takhle někde zaházený. Tady je nůž. No, železný. Tak to jo. Železný nůž, jo. Vypadá to, že asi tady není nic už. Něco tady ještě bude, ale takhle. Lépe řečeno, vypadá to, že už nic nevidím. Asi tak. Dobrý. Tak, takže to jsme se trošku zdrželi, ale příjemně si myslím. To se mi taky stalo, že jsem prostě šel po lese, lovil jsem a narazil jsem na králíka. Teď si to ale musím, že jsem se trošku ztratil, jo. Jsem. A králík se nehýbal, jo. Prostě šel jsem k němu, mohl jsem si ho pohladit klidně. Tady je nějaký ten, no, tady asi není nic pořádného, nějaký látky. No i když látka se, no, už jsem to přejel. Látka se hodí, ne, tak to jako je docela vzácná. Na stavby. I stánku třeba, že jo, zrovna. Tak, tady jsou nějaké dva. Tady je nějaký maník, tak se podíváme, jestli náhodou není diplomat. Něco mi svítí. Se podíváme. Lovecká chata, jo. Aha, sůl, jasn. No, tak jako... Přidáme trošku soli, jo, to je pravda. Já to udělám jinak, já to asi nechám. Alebo to takhle trošku stáhnu, dám to tadyhle do masa. I když masa mám plno. No já mám všeho plno, jo. A ne, jo, peří taky vlastně mám, to jsem kožešiny mám, sušené maso. Máme to sem teda. Takhle. No a můžeme teda v těžbě. Určitě můžeme sundat železnou rudu. Toho mám bago. Přidáme sůl, no, ať máme. Můžeme to udělat i tady. Tady můžeme sundat 5 třeba. Dát sůl, nebo můžeme, no jo. No a já myslím, že budu mít soli. Chvíli, kameny. Tak. No a? A tak ty nejsi diplomat, chlapče, ty ne. Ženská diplomatka, no jo, ale diplomatku já nepotřebuju, a ty si jako no, nic moc. No tak pojedeme dál. No se projedeme, už jsem se dlouho neprojížděl na koni tady. Takže... Dáme to tadyhle přes kopeček, krátkou. Ale jako to bude chvíli svítit, že jo, než tu sůl natěží. No a už to zaslo. Opravdu v tom krku mi zase začíná škrabat, no už jsem si myslel, že mám pokoj, že bude jaro a letos jsem to docela to a to je už nějaká viroza, nebo nevím, jestli jsem se někdo nastyt, ale ne. Tak tady máme jednoho chlapíka, no že by tady bylo nějak moc lidí, na to, že jsem nevybíral hodně dávno už lidi. No to pochopitelně, že jo, no jasný, budu potřebovat diplomata, no já to možná ještě udělám jinak, no. Já jako ne, zase tak nějak nepotřebuju, že jo. Já spíš jsem měl chuť se projít trošku na koni, tady přírodou, hezkou, takže. Co to tam bylo? Ne, to byl kamen jenom.
To jsem slyšel. No helejte. Jo, už je to tady zas. Ten prostě nehýbe se, jo. No. No, když se nehýbeš, ty budeš nemocnej určitě. Tak si ho zamňoukal. No. Tady je liška. Ta se taky nehýbe. Zabiju dvě zvířata. A vlastně ono se to zabuguje, no. A ještě jsem si všiml jednoho bugu. A to teda, že i lidi, jo. Prostě ty lidi, co šli z té vesnice, šli do těch dolů, tak jdu dobře, jo. Tak prostě se zastavili někde ve vesnici, nebo se někde zastavili na půl cestě a stáli. A nepokračovali. No, to samý i ty banditi. Já jsem na ně zautu. Ten jako ten střelec teda po mně střílel a ty dva, co tam byli s ním, jako ten mě neměl sekeru, jeden nevím, ten neměl asi nic, tak prostě jako by popošli. A jej, tady jsou samý dámy, jo. A taky tady stojí, nesednou si. Jo, vidíte, je to nějaký zabugovaný celý, jo. Je tady chlapík. No a ten není, jo. Nějaký dámy, no tak holky nechci, no. To taky to nebejvalo, jo, že by takhle stály. Vidíte, že ty vesničaní prostě stojí. I ty vesničaní a prostě se nehýbou. No, jo, prostě mrtvo. Já to takhle uložím. Načtu znova. Doufám, že jsem to udělal dobře, teďko jsem se trošku... Takže se omlouvám, teďko za zdržení malinký. Já se aspoň zakouřím. Elektronickou cigaretu. No to jde rychle. Abyste mohli izolovat stěny budov, potřebujete dovednost řemeslník. Je pravda, že tady ty věci jako při tom startu té hry je docela dobrý si číst, jsou tam docela zajímavé věci. Jako jo, že to ta nápověda celkem zajímá. No a už se hejbou, jo. No jo, už jako jo, no. Tady ještě někdo. A je taky holka. Hmm. Jo, ale jsou tady vlastně obchodnice. Já mám vlastně u sebe tu železnou rudu. No. Víte, jako 500, jo. Jako, no, pst. Jako, to je šílený. Plně, jako, jo. To mi nadolovali prostě hromadu, no. Kvůli tomu ty máš taky prd, jo, takže to jdeš jako, než bych uprodal, proto jsem stavil ten stánek, že jo. To je jako, takže mám neomezenou nosnost, jinak bych to ani neunést, že jo, tam máš 451 kilo, jo, to jako, to mám, ale nevím, kolik má ten, no, 60 kilo asi, máš, jo, nebo kolik nosnost, takže to jako, no, tak ještě pojedeme se podívat. Se pojedeme podívat tady do rolnice, jestli tam není nějaký chlapík, nějaký diplomat. No a můžu to vzít tady tudy. Tak. Tak použijeme rychlou klávesu. No zase, no. Podle mě vidíte to? Ty zající se nehejbou, jo. No. A to jsem to teďko zrestartoval, ale jak prostě popojedete, jak se ta hra načítá, tak to prostě začne okamžitě zlobit, jo. Nevím, no, to jako se mi moc nepovedlo teda, jo, tím vývojářům teda. Tady teda lidi chodí, aspoň lidi, že chodí. Já večer zas. Tak. Tady je nějaký chlapík.
To je dvojkovej, ale to ne, to nechci. Tady nic jiného není, než jenom tady to, já už to ani nevyhazuju. No jo, no, tak bohužel, no, tak ještě to vezmeme takhle zpátky, vezmeme to teda přes, já nevím, jestli do té lesnice, ne, tam nepojedu. Přes ta les, tam je to takový. Vezmeme to tadyhle do volny, tady jsme minule potkali ty bandity, na mě čekali u vody, tak. Není nějaká, ale to je zase ženské, takže bohužel. Tak uvidíme, jestli zase na nějaký nenarazíme. Máme to po cestě jako minulé. Z most. Teďka tady nejsou, kucí. Co bylo? Jsem to nějak nepostřehl, co? Aspoň, že ten kůň už jezdí rychle, už to mám vlastně na trojce, takže ty dovednosti, takže to je dobrý. Tak, tady někdo je, ale zase dvě holky. No, to se nedá nic dělat. Tady je taky nějaká, ale tady je docela dost obchodníků, myslím. Tady jde nějaká obchodnice, ne? How are you? Whatever you need, I've got it. 1700, no. Můžeme ještě se nechat převést, jo. Já jsem no, to železo mám prostě, no, to chci uprodat, protože toho mám takový kvantum. Železně, ono je docela jako cenivý, jo, takže, no, jako něco. Dobrý. Have a good day. Tady taky nějaká obchodnice. How can I help you? Matilda, známe z úkolů. Úkoly momentálně nedělám, protože jako mám pověst dynastie, mám jako poměrně hodně a už ji nepotřebuju, že už jako lidi moc přijímat nebudu. No přece něco jsme uprodali, no, 200. Have a good day. Jinak platil jsem, že jo, na jaře daně, už jsem platil přes 22 tisíc, myslím, no. Jinak dělal jsem zase, jo, a ještě jsem dělal nějaký úkol pro Holda, ale ten chtěl jenom právě stavební materiál, nějaký klády, prkna a myslím, že železný ingoty. A, ale myslím, že se mi to nějak neprojevilo zatím, no. No, nějak to dál už to, nějak to, dál to nejede, prostě, nevím proč. Nejede to dál. Takže nevím. Možná až na konci roku, jako. No, mám teda Vaďkova jednoho pracovníka víc, že jsem přijal tu ženskou, no. No, už mám zase přes 5 000 vždycky za období, jo. 5 000 za jaro, 5 500 za jaro, 5 500. Teď jsem zase postavil ten stánek, takže budu mít, že ten stánek si myslím si, že je docela drahej. Kde pa ono to tady, někde to bylo vidět. Dáň, jo, vidíte, 43. To je docela hodně. Tak. Tak co teď, já nevím, jo. Jestli ještě... Přejedeme do té lesnice teda. A ono už bude tmá, ono už bude... Ono už bude to, to je takhle tude tady. To je přes ten kopec tady, že jo, jasně. To znám taky tu cestu. Dáme tou. Proláklinka. No, jsou tam malití. Nevidím. No, je tady vlk. Ten běhá. Ten by mohl být čilej. Ne, tma moc toho nevidím, ale vlka vidím. Dále je taky ještě jeden, ale jinak...
Tak co je tady? Dlouhý luk. Tady budou i šipy někde určitě. Sedmi kráska, no. Kyrka železná, dobrý, to je super, kožešiny 3. Že bych měl toho vlkatele, když už jsem ho skulil, tak bych ho měl vybrat. No, každé to mi se mi zhasne, ta. Myslím, že byl někde ještě jeden, ale něco, ale to asi není vlk, ne. To vypadá. Tak co tady máme, jo? Teď toho prd vidím. Nevidím nic. Nějaký šípy tady určitě budou, protože když tady bude váluk, takhle no, to opravdu jako to vidět není hledle vůbec. Lepší to je v tom sněhu potom v zimě vidět, no. Měděný šíp 3. Dobře. Routilní koš, čené maso. Co si vezmeme? Koukám, že mám žíženě. No, ještě jsem si na to vzpomněl, když jsem viděl to sušené maso. Vzdáme tady třeba hruškovou šťávu. Jsem si vzal nějakou. Dáme si tle chleba, no a jsme, a ještě si to můžeme zapít tady vodou. Tak, výborně. Tak. Takže jsme napapaný, napitý. No a tady to jsem vybíral, jo. Palivový dříví nechci. Tady jsou nějaký kůže. Je to tam bývá někde strčený v tom stanu. Občas se tam najdou zajímavé věci, ale to... Kůň? Zařechtal, dobrý. Už mi voláš, viď, tak jedeme. Obchodníky už nestihnu, to je mi jasný. To se tady zdržel, ale... No, tady to je terén. Moc toho nevidím. Není nikdo. Tady je mrtvo. Tady si šli všichni spát asi. No, tak to asi uděláme jinak. Ještě když tak teda pojeme tady za převozníkem. Dáme tady kobylku. A ještě bychom mohli teda jezernice, hornice. Takže hele. Už není vidět, tak použiju tobě. Co to tam bylo? Tam bylo nějak víc. Tak. Třeba bych toho maníka, no, když už jsem se vydal do toho druhého stánku, no. Tady jsou nějaký dva manící. Já nevím. Jako, že bych vzal dvojkovýho, to se mi nechce, protože to za sebe trvá hrozně dlouho, než se to prostě, tam má samý dvojky, to je taky jako kuriozita, no, to je přesně ono, no. Když jsem schránil prostě různý, tak to byl samý diplomat, jo. Nic. Jdeme zpátky, jo, to byla nějaká vrána tady. Tady ještě někdo jde zase, jo, a to je taky ženská, že jo. Mě je luba. Tak ještě potřebuju teda hele do hornice. Když si to, jsi tak ochotný. Peníze mám. Peníze nejsou problém. Kde už jsem špinavý, ale ještě to jde. Tady taky jsou nějaký lidi naštěstí, tak se podíváme. Tady bývají, no. Skoda, že obchodník, když ten, možná, že ten toho bych mohl ještě stihnout. Někdo jde. No, ty nespíš.
Only the best products here. Co bych koupil? Zlatý prsten? Dokoupíme zlatý prsten. No a 60 železných rudy. Dobrý. Goodbye. Tak a co tady? Tady jsou dva manící. Na prd. To je úplně... Ne, já to budu muset začít vyhazovat, ty brdio. Asi, protože toto to je opravdu... No. Vyházíme to. To je špatně tuto. Tebe vyhodím. Tebe taky vyhodím. Takže jsme neuspěli, no. Takže asi pojedeme domů. Budeme se vyspat a uvidíme, co nám přinese druhý den, ale teď je teď mám vlastně dvoudenní období, takže léto bude ještě pokračovat. Ale to nevadí. Takže hele, já chci domů do gostovny. Tak šup. Ještě tak bychom se mohli, ještě bychom mohli se vyspat a potom udělat, ještě dodělat teda tu palisádu kus. Takže já se půjdu umýt. Tady někde mám tu káť. Aby jsme nešli do postele špinaví. Jo a to jsem vlastně zapomněl ukázat, narodil se mi zase hříbátko. Je to klisnička, ale je taková, no, myslím si, že pokud se narodila tady tej klisně, tak je po mamině, jo. Taková prostě šedá, taková grošovaná, nebo bych to řekl. Tak. Máš pro mě nějaký úkol a jak se daří našemu království? Jasný. Romantiku máš. Ale já jsem tě koupil něco, jsem tě koupil, ale zlatý prsten. No. See you soon. Syn pro nás taky nemá žádný úkol. A dneska je hnusně. Jak prší. Jak pa jsem na tom farmáří vlastně. Můžeme se podívat. No. To zatím toho moc nemají hotovo, no, jako, no, ještě mají pár věcí sklidit, no, uvidíme, ale měli by to zvládnout. No. Takže, zkusíme dodělat kus té palisády. Já to musím dělat od zhora, jo, od zhora dolů, protože abych to měl otočený takhle. Takže tady se já si teda rozbouráme tady tu cestu, tu už nepotřebujeme. A říkal jsem si, že bych sem taky tady někde udělal ještě zase vrata. A tady asi budu jedno křídlový už, ne? Vyšlo. Takže dáme si sem vrata. Teďko ten směr právě já nevím, jo. No, budeme předpokládat. Ono by se to nechalo nějako ten směr vlastně vyzkoušet. Ono to nevadí vůbec, že jo? Musíme takhle. No a tady od toho... Natáhneme...
palisádu tady dolů. Vidíme, se mi to půjde, mělo by to jít. Jasný. Do prostředka. No. A myslím, že dobrý. Jako to dobrý, že se to nechá takhle bouchat. Jo, no, když bych... A ono to jde rychle i tadyhle s celkem. Je to dovnitř, je to dovnitř, takže naboucháme. Dveře nejdou, no, vrata jako nejdou. No, mám to teda křivě. Ale ono to asi je úplně, no, mohl bych to srovnat, jo. No. Já, že jsou takhle, no, tak... Tak to takhle zbouráme a zkusíme takhle sem dát vrata takhle. Takhle si to srovnáme. Aby jsme to měli... Těžko říct, jestli jsem tam dole, ale zase dobře, že jo, no, když tam není vidět. Takhle na prostředek. To je nějaký divný, ne, není? Takhle nahoře moc, no. No, je to v kopci, no. Vlastně nic neuděláme. O, to asi zkašlu na to, to je dobrý. No a mám to takhle aspoň trošku rovnější. Tak, no a teďko to samý. Já nevím, kam až pojedu s tou palisádou. No, tady to budu muset podle mě posekat. Mi tady bude překážet ten strom, že jo. Já právě vím, jestli pojedu takhle tady, takhle potom i... Takhle, ještě to musíme nasekat, jo. Už jsem dlouho viděl, že jsem už dlouho nesekal stromy. No. Necháme si tady takovou nějakou rezervu. Tady už asi nebudu dělat žádný ten, že jo. Jestli mi to půjde, jestli nějaký to pole mi tam nebude překážet, jo. Je otázka. No, vypadá to, že bude. No, to je přesně ono. Jo, tady ten roh. Aha, tady. No, tak to napojíme, ne? To zase není až takový problém. Jasný. No a teď už by to mělo jít, jo. Blokuju jako já asi, jo? Aha.
No, já myslím, že já to musím právě stavět takhle, aby se mi to postavilo právně. No, to je pořádná palisáda. Tady žádný vrata už dělat nebudu, že jo, na co? Aha, šli mi klády, no to bude hodně klád. No a já nevím, jakhle asi tady, já nevím, jestli tady budu stavět, jo, tady nahoře, jo, to je, pš. Asi zbytečný. Tak si doběhneme. Aha, co teďko? Prcek. To si říkám, co to tady, prcek to tady odevřej, odevíra. Dobrý. No, funguje. Aspoň takhle jo, aspoň takhle uvidím, kde ty vrata jsou, že to takhle činí nahoru, jo. Až půjdu na koni, tak abych se nezabil, abych narazil do palisády. Tam tudy já jezdím jako občas, jo, tak by to zkracuju přes les. Takže tam jako, proto se tam ty vrata dělal. Tam tudy já vyjíždím do té gostovnice potom. Takže, máme nějaké klády, no máme klád. Super. Tak to dorazíme. Časí teda fakt hnusný. No a tady už se flákají lidi. Že už by to měli hotový. To se na ně podívám, nebo to budu muset zase... Tady to je hotový. Počet tady 49. Blbost, ne. No, je to nějaké rozbité, jako jo, hra. Možná se budu muset vrátit zpátky, jo, mají to hotový všecko. Vidíte to? 49, nevím, no, tak 49. No. Já bych to možná i tím koněm přeskočil, no, když asi ne. Dobrý. No, tak tady to asi zatím nechám. Protože tady jako já, tak to je hrozný kus, jo. To, za to nemám ani materiál. A budu se podívat na druhou stranu. Jestli, a to jsem si mohl říct, ono už to, jako přeběhnout tu vesnici. To už je docela jako... Takže si pozavráme koně. Naší kobylku. Černou. Až, no. Já nevím, kolik se tady v té hře, kolik se ty koně dožívají, nebo jestli to ty zvířata nějak umírají stářím. To jsem ještě, no to zkusíme. Tady na tuto kobylku já právě nebudu teda, jo. Tak. No a teď je otázka. Protože já nevím, kolik tady ještě budu potřeba místa, jo. A nerad bych to dělal teda jako dvakrát, jo, kdybych to rušil zase. No. No určitě bych to tady udělal až takhle tady v té cestě, jako jo, bych to chtěl udělat. Minimálně. No, tady takhle bych chtěl udělat palisádu taky. I když zase se mi to zdá až moc, jo. Chtěl bych to spíš kontaktněji, no. No, i kdybych tady stavěl, jako určitě už víc domů stavět nebudu o moc, jo. Maximálně o jeden, jo. Takže to by bylo někam sem. A ty prodejní stánky, kdybych potom mohl nabouchat třeba takhle napříč dvě, tak třeba jeden, dva... 3, 4 a tady takhle udělat cestu. Takhle jsem to myslel měl minule taky. No, takže tady jako taky nepotřebuju moc místa. No, ty stromy já až tak vykácím, že jo, to není problém. Nebo to uděláme takhle, zase šikmo nějak bych to nechtěl. Tak já jsem to stavil, ty domy. Sv.
se podívám tu hranu, jo, ono to je ještě před sebou. Takže takhle. No, tady takhle by to šlo. No, tak zkusíme. Tady bych měl asi si udělat trošku prostor. Takže si tady vykácíme smrčka. No, to mě zabilo. To bude mít krávě na stavbu. To, že aby taky měla nějaký bobule nazbírat. No, aby měl z čeho dělat šťávičky. Tak to tady nazbíráme drobec, no něco. Kameny taky můžu. Že jako v ta balinkářská chata je jako na bobule, to je šíleně nevýkonný, jo, to prostě takhle nazbíráte, a už mám 80, jo, jako to... Dobře, tak, tady to takhle sebereme, já zatím to určitě budu potřebovat, já to zkusím tady nějak... Takhle. Takhle jsem říkal nějak, takže takhle, když bych šel, tak je to 90 stupňů, takže takhle já když se postavím, teoreticky. Takže takhle, když udělám. Jo, ale měl bych to si přepnout. A... Jo, takže teďko tadyhle ten já budu potřebovat určitě vybrat ten pařízek. Uvidíme, tady jsem nepokázal, jsem to pokácel blbě, no. Nevadí, vidíme. Tak. Takže... Říkal jsem SE, takže takhle. To stejně musíme otočit, takže teď jsem stejně v prčicích. No, myslím, že dobrý. Jakž takž. No, a teďko v té vodě. Teďko zase, abych to měl, počkejte, jak já to musím natáhnout, abych to měl, tady to musím od spoda, ne? Takže zkusíme to takhle od spoda, jestli to budu mít dobře, jestli jsem si to dobře... Já myslím, že to mám dobře. Jo. No, takže takhle palisádičko jsem ani nemusel kácet, ale tak oni zase vyrostou ty stromy, že jo. No a teďko bych, no a teďko teda musím, ale, no tady můžu mít odzoražec, no a teď je otázka, jestli já tady. Kdybych potom měl někde udělat, ale. Takže ty pojď dolů, chlapče. Jo, já potřebuji sekeru. No tak. Mně to nejde.
Jsem blbej. Jsem zase nějak... Něco mi tam chybí. Tak se podíváme, co tady ještě nemáme. Nám zase došlo. Rybí maso, jasný, protože já jsem ho dal podle mě konzumovat, jo. Ne, to je blbost, konzumovat ne, no tak. To nemusíme prodávat. Rybí maso, suše, jo, protože jsem, no jasný, já z něj dělám pečený a to prodávám. Můžeme tady teda, tady to uprodat, no. Tak a ještě tam bylo něco ve výrobě. Jo, to je ono, no, nemám to rybí maso, že jo. No ale to si myslím si, že tady, no, a jo, že tak tady to tady nemusí být. Tak, jo, to funguje. Já jsem mačkal blbou klávesu, blbec. Jo, a teďko neuvidím kudy, jo, to je ten jsem chtěl, ne? Kudy to povedu? Musím zase to kladívko, aby se mi to osvítilo. No jo, ale to nemůžu. To já budu muset takhle víc sem. Jasný. Blbnu. No to nevadí, že to bude trošku křivě. Já tam potom můžu vlastně ujet, ne? Takže takhle. Uvidíme. Takže. Napojíme to tady někam doprostřed. No a... Pojedeme takhle, aby jsme to měli hlavně. No a tady bychom mohli uhnout. Tady to zůstalo vyset, jo. No a nebo bych to mohl. Víte co, já to asi tady, já to zatím dělat nebudu dál. To jsem zkrátil zbytečně. Tady bych to napojil až... No tady bych se mi to, tady bych to prostě opřel tady o tu... No což by taky jako bylo zajímavý možná, to je, ne, to je blbost, to je blbost. No já můžu takhle uhnout tady k té cestě, že jo. No. No a to nebude hezký nic. No, vidíme. Takže, tady zase nevím, kde to bylo. No každopádně, sem já bych sem chtěl dát tu zase, aby ty farmáři, jako ty farmáři, mohli chodit. Terén příliš nerovný, jo. Aha. To máme obráceně. Nevím, musíme to třeba klepicnout, no jsem to neudělal moc dobře zrovna. Mám křivě, no. Tak nic, ještě jednou a lépe. Mám, že zase točím hodinu, že to je, já se vždycky zaberu do toho. Hlavně, abych koukám na jídlo, abych se neto. Ale... No jsem to postavil úplně stejně blbě jako předtím, jo. No to není vidět, no. To je... Ne, opravdu, tak jaký ten pohled takhle ze zhora, prostě jako z větší vejšky, kdyby byl, jo. Já to zkusím takhle teda. Tady to otočíme. Já to chci mít takhle teda. No ale to prostě jako neudělá, já to tam nedostanu, že já nevidím, nevidím prostě nic. No. No. Zase. No jo. No a teďko ale vidíte, že mi to teďko mi to tady míří na tu chatu.
Takže tady já bych musel trošičku ujet. Takže ještě takhle, no, prostě. No a takhle tady prostě někudy to napojit až k té cestě. Je jasný, že tady mě budou překážet ty stromy, že jo. Nevím teď, co mi to tady bylo, tady by to mělo jít tady teda, jo. Jaký překážky, jaký? Tady nic není, ne? Já bych to chtěl takhle tady těsně u té chaty, no. Tady ten strom, no, ten musím pokácet. Ne, nic. Dobrý. Nechám to. Já nabouchám tady za kamerou, že už zase točím hodně. Takhle nějak jsem si to představil. Ještě, já nevím, já si to ještě rozmyslím, jestli to takhle nechám vůbec. Jestli to nedám tady nakonec ještě blíž. A... Ale no, ale to je jedno teda, jo. Dobrý. Je hnusně, nechám to, jak se říká, ráno je moudřejší večera. Takže zatím to bouchat nebudu, nechám to ještě rozestavěný a ještě si to promyslím. Tak jo. Takže děkuju, to by bylo z tohoto dílu vše. A já se sám zase budu těšit příště. Naslyšenou, doufám, že to mi ta nemoc neskolí nějak vícero. Já jsem to trošku, teď se to trošku rozmluvil, takže to je lepší. Takže hlavně buďte zdraví, vidíte, že mě to zdraví trápí, tak je to důležitý. A zase příště to naslyšenou. Mějte se moc fajn a čus.